scháníme pomoc na vyřešení jednoho, já bych chtěla říct problému, ale řekněme na napsání šťastného konce tohoto příběhu. Já si s dovolením vezmu na pomoc scénář, abych přečetla veškeré ty informace správně, protože ta situace je opravdu akutní. Týká se především holčičky, která se jmenuje Kačenka, která trpí těžkým kombinovaným postižením a sociální nadační fond jí v minulosti přispěl na sluchadla. Ta se rozbila a Kačenka neslyšela hlas svojí maminky, což je v těchto případech opravdu velice zásadní, ten kontakt. Její maminka se zároveň o Kačenku doma ještě stará o další 2 sourozence dvojčata, z nichž má jedno diagnostikované ADHD a ještě o nejstaršího dospělého syna, který žije s mentálním postižením. Na ty děti je úplně sama a bohužel to její vyčerpání si vybralo obrovskou daň v podobě těžkého onkologického onemocnění. Chviličku to vypadalo, že se jí podaří nad nemocí zvítězit, ale bohužel nedávno musela být hospitalizovaná s akutní trombózou. A aby se mohla o Kačenku starat, tak udělala to, co by asi udělala každá z nás, každá máma, podepsala revers. Jenže bohužel její stav se stal život ohrožujícím. A kdyby se její stav ještě zhoršil, tak se o děti nebude mít kdo starat. My se snažíme akutně vybrat peníze, které by pomohly s nákupem zdravotních pomůcek rodině a zároveň mamince ulevily s takovými těmi běžnými výdaji, které jsou ale naprosto decimující pro rodinu, jako je třeba nájem. Takže pokud se rozhodnete pomoci jakoukoliv částkou, každá koruna pomáhá. Tady u toho trikysového stánku vidíte velký banner s QR kódem, pomocí kterého je možné přispět sociálnímu nadačnímu fondu. I na té ulici, kde jsou vystavené fotografie, tak vlastně u každého příběhu najdete QR kód, pomocí kterého můžete přispět, nebo se podívat přímo na webovky sociálního nadačního fondu, anebo zajít na ten stánek a holky z fondu vám pomůží a navigují vás, jak můžete pomoct. Opravdu každá koruna se počítá, každá pomoc je nesmírně cenná v tuhle chvíli. Já vám děkuji, že jste tady dneska s námi a pojďme si teď udělat to krásné, příjemné odpoledne a splnit si ten sen o tom krásném letním odpolední, ne dopolední. Odpolední, byť teda jako mraky jsou zatažené, ale zase na druhou stranu, kdyby nám tady pařilo sluníčko, tak si možná nezatančíme tady na tom krásném place, který je tady přímo pro vás a teď tady bude dlouhou dobu znít šanzony v podání Aleny Antalové a Alexe Anderse. Krásné odpoledne vám přeji a díky, že jste tady.